Muzeum přírody Český ráj se tradičně zapojuje do programu Dovolená v Jičíně. V sobotu 3. srpna byla prodloužena pracovní doba Muzea přírody Český ráj až do 20 hodin. V tento den jsme si pro vás od 17 hodin připravili program Příběhy kamenů. Jedná se o vyprávění o kamenech a kopcích v Českém ráji s ukázkami minerálů a horniny.